Já si to postavím. Tak, tam bychom to mali uvidět asi. Vidíme, keď sa tam, niekto pripojí. Kliknúť. Takže dobrý deň, vidíme tam už jedného pripojeného. Ešte možno počkáme chvíľočku. Ak sa ešte niekto pripojí za chvíľku a začneme. Ty sa tam nedali nejak. Dobrý deň, možno iba ak by ste nám mohli napísať, či nás počujete, vidíte. Nikdo. Nie, tam to zmizlo. To bol jeden, ne? Jeden, hej, hej. Ono práve tam uvidíš, keď sa prihlásil. Ale mne sa tam... Že tam sa sám. Jeden vojící. A my jsme to právě mali vidět, ale tam vidím to nic. Tak jo. Mně se to tu nedarí vůbec na to nadísť. Dobrý deň, neviem, či nás je počuť, či nás je vidieť, či to funguje. Ak nám môžete prosím iba napísať do komentáru. A zase, asi to vypadlo. Ja zase, no ja nechcem začať. Mne sa to tam to nejak nedarí. Ale vidíš, tam vidíš vlastne, keď sa pripoja. Všakže. Ja by som si rada overila, či to funguje, alebo v podstate, ak môžeme začať a potom sa budú pripájať. Dúfame teda, že to funguje a začneme a uvidíme. Tak v prvom rade by sme sa chceli predstaviť. Moje meno je Petra Očenášová, som koordinátorka pre francúzsky hovoriacich pacientov. A dnes je tu pán doktor Bačík s nami a budeme sa baviť teda na tému gynekologické diagnózy s vplyvom na plodnosť. Možno na začiatok iba pár slov ohľadom našej kliniky, ktorá teda bola založená v roku 1991. A v Českej republike máme dve kliniky, jedna je teda v Brne a druhá je v Prahe, kde pôsobíme aj my. Klinika sa zaoberá vlastne... ponúka širokú škálu ako ošetrení asistovanej reprodukcie. Je to teda liečba s vlastnými vajíčkami alebo liečba s darovanými vajíčkami, prípadne s darovanými spermiami, prípadne zachovanie plodnosti a genetické vyšetrenia. Takisto ako naša klinika verí holistický prístup k liečbe a zaujíma sa ako to fyzickou kondíciou pacientov, ale takisto aj psychickou pohodou pacientov a veríme, že vďaka tomu sa zvýšia tie šance na počatie. V
po celú dobu tohto streamu, ktorý bude trvať asi približne 45 minút, nám môžete kľudne posielať otázky do komentáru, na ktoré radi zodpovieme a začneme možno nejakými otázkami, ktoré už prišli pred začiatkom, na ktoré pán doktor určite veľmi rád odpovie. Čiže budem mať odpovieť? Ak bude znať odpovieť, tak. Takže môžeme začať možno teda otázkou, ktorá nám prišla, ako zaujíma veľa žien, vlastne ako vlastne zistia, že sa im nedarí otehotnieť, prípadne ako zistia, že majú nejakú z gynekologických diagnóz. Je určitě důležité také především chodit na pravidelné gynekologické prohlídky k svému obvodnímu gynekologovi. Tyto prohlídky by měly ženy podstupovat jedenkrát ročně v pravidelném teda intervalu. Ta prohlídka se většinou skládá z běžného gynekologického vyšetření s pohovorem s tou pacientkou, zda je všechno v pořádku, co se týká pravidelnosti menstruačního cyklu, nějakých dalších potíží. A samozřejmě především s odběru cytologie, to znamená stěr z děložního čípku, kde se odebere několik buněk k cytologickému vyšetření a tomuto vyšetření říkáme screening karcinomu děložního čípku. Samozřejmě, pokud je toto vyšetření v pořádku, tak potom ženy mohou dál s gynekologem právě konzultovat potíže s plodností. A pokud jsou to nějaké, řekněme, lehké, nebo pokud jsou to záležitosti, které je schopný ten gynekolog vyšetřit sám, tak provede určitá vyšetření. Pokud ne, pokud má pocit, že už jsou to vážnější věci nebo k většinu do vyšetření, tak odesílá do reprodukčního centra. Môžeme, ja sa len pozriem. Zatiaľ kľudne vidím, že ste sa pripojili viacerí kľudne a chcete, tak nám môžete písať samozrejme tie komentáre pomedzi, ako sa my spolu rozprávame a skúsime zodpovedať na všetky vaše otázky. Co sa týka vlastne toho, kdy ženy nebo páry mají vlastne začít přemýšlet o tom, zda je potřeba navštívit gynekologa nebo probrat prostě možnosti početí, tak samozřejmě průměrná doba otěhotnění zdravých párů při pravidelném pohlavním styku dvakrát týdně je jeden rok. To znamená, pokud déle jak jeden rok ženy nemohou otěhotnět při usilovném snažení, tak pak je to na zvážení, zda nenavštívit ať už svého gynekologa nebo nějaké reprodukční centrum. Uh-huh. A jaké jsou vlastně nejčastější příčiny neplodnosti? Ty příčiny neplodnosti můžeme rozdělit vlastně na mužské příčiny neplodnosti a ženské. Pokud se budeme zabývat jenom těma ženskýma, co se týká teda toho poměru, tak jsou zhruba na tom na stejno, jak muži, tak ženy, ty řekněme původci té neplodnosti. Co se týká teda té ženské, tak asi nejčastěji u žen se setkáváme s předčasným ovariálním selháním nebo selháním, to znamená, tato žena už nemá ve vaječnících dostatečnou zásobu vajíček, tedy oocytů, to je zhruba kolem 26%. Co dále, nebo další jedna z častých diagnóz je anovulace, to znamená, že se z folikulu neuvolňuje zralé vajíčko a tedy nemůže být oplozeno. Samozřejmě hraje roli také cesta spojení vajíčka a spermie, to znamená, musí být tato cesta volná. Nejčastěji bývá problém v vejcovodech, které mohou být postiženy endometriózou, záněty a jako komplikace právě těchto diagnóz mohou být srůsty těchto vejcovodů. A tedy vajíčko a spermie se nedostanou k sobě a tím pádem nemohou být ani oplodněny. Co jsou takové spíš minoritní diagnózy, tak jsou endometrióza, genetické příčiny neplodnosti a imunologické příčiny neplodnosti. Já len preruším pana doktora, vidím, že paní Sněžana se pýta na cenu.
To treba riešiť potom individuálne, záleží, či máte poistenie v Českej republike alebo nie. Vlastne s tým sa môžete kľudne nás obrátiť cez naše facebookové stránky alebo priamo môžete zavolať na kliniku, môžeme vás kontaktovať a vysvetliť vám, čo sa týka cien, lebo ako hovorím, tam to záleží od toho, či máte české poistenie, tým pádom je tam možnosť nejakej istej časti z poisťovni, alebo potom pre zahraničných pacientov si teda hradia celú tú liečbu sami. Takisto záleží, či je to liečba s vlastnými vajíčkami alebo s darovanými a podobne. Ja by som sa možno vrátila k tomu, čo hovoril pán doktor. Vlastne možno keby sme mohli vysvetliť aj rozdiel adenomiózy a endometriózy. Mm-hmm. Ešte, čo zaujímalo pacientky. Adenomióza, endometrióza vlastně nejsou úplně synonymum, nicméně dá se říci, že adenomióza je určitá forma endometriózy. Endometrióza je situace nebo stav, kdy vlastně se výstelka děložní dutiny, to znamená děložní sliznice, vyskytuje v orgánech nebo na orgánech jinde právě než dutině děložní. To může samozřejmě způsobovat komplikace, mohou to být komplikace krvácivé, mohou to být zánětlivé komplikace, bolesti pravidelné, většinou v návaznosti na menstruační cyklus. A pokud se tato sliznice vlastně, nebo tato stejná tkáň, jako je sliznice dutiny děložní, vyskytuje také ve stěně děložní, to znamená v té svalovině děložní, tak tomu říkáme adenomióza. Těch typů té adenomiózy je samozřejmě také více. Může to být difuzní adenomióza, kdy jsou prostě rozesety drobné okrsky právě takové tkáně v celé šíři třeba té dělohy nebo stěny děložní. A pak to mohou být fokusované lokusy, které mohou určitým způsobem připomínat třeba myom, klasický vlastně svalový uzel v té stěně děložní, a vlastně samozřejmě rozdíl od toho myomu je určité diagnostické charakteristiky na ultrazvuku, vlastně jsme schopni rozlišit, a co je nápadné, tak pokud je to takováto fokální adenomióza v té děloze, tak podléhá taky cyklickým změnám. To znamená, při jednom vyšetření dle menstruačního cyklu vlastně tam můžeme vidět například nějaký uzel, který připomíná myom, a přijde pacientka za 14 dnů a už ho tam třeba nevidíme. To znamená, že ta adenomióza podléhá cyklickým změnám stejně jako vaše děložní sliznice. Tam další otázka je vplyv adenomiózy na plodnost. Může být samozřejmě, určitě nemá pozitivní vliv, ale spíše negativní. Těch příčin, proč, samozřejmě je více, ale asi takovou tou nejvýraznější je, řekněme, probíhající určitý chronický vlastně zánět, vyplavování určitých látek, které mohou negativně působit právě na třeba implantaci embrya v děloze. Samozřejmě záleží především na rozsahu té adenomiózy, na lokalizaci, zda je blízko té dutiny děložní nebo zda je někde v okraji. Je to velmi individuální a ne každá vlastně diagnóza adenomiózy samozřejmě musí nutně vést k neplodnosti. Mm-hmm. Další otázka zase z endometriózou. Ako se prejavuje endometrióza? Koľko žien postihuje a aký vplyv může mít na plodnost? Endometrióza je onemocnění, které je u českých žen nebo obecně v populaci se udává, že je poměrně poddiagnostikovaná vlastně diagnóza. Udává se v literatuře, že až 1/3 žen trpí nějakou formou endometriózy. Jak jsem zmínil, je to teda výskyt děložní sliznice mimo dutinu děložní. Může se vyskytovat ve vaječníku, tam je označujeme jako vlastně cystická forma endometriózy, někdy se říká také čokoládové cysty, endometriomy.
Ty mohou vlastně snižovat samozřejmě ovariální rezervu a tím mít negativní vliv na plodnost. Dá se endometrióza může vyskytovat na povrchu, na orgánech, na stěně dutiny břišní. Tam nejčastější problém může být právě tvorba srůstů pod vlivem vlastně toho, že endometrióza, jak jsem říkal, podléhá cyklickým změnám, tedy v období menstruace dochází ke krvácení z těchto ložistek. A tady takovéto drobné zakrvácení mohou vlastně indukovat tvorbu srůstů v dutině břišní. A tyto srůsty mají negativní vliv na plodnost. Takovým, řekl bych raritním výskytem endometriózy je například, endometrióza se skutečně může vyskytovat na všech orgánech, jak močové měchýři, střevu, tak například také v plicích. Pokud se vyskytuje v plicích, tak může někdy způsobovat takzvané katamenální pneumotorax, to znamená, že dochází k oslabení místa, právě kde se vyskytuje ta endometrióza, a při větší námaze může dojít vlastně k ruptuře stěny alveolu a tím vlastně tvorbě pneumotoraxu. Další tam bylo, že jak se projevuje endometrióza. Ten projev té endometriózy může být také různorodý. Co je ale společné, tak je to cyklické opakování té bolesti, respektive návaznost na menstruační cyklus, takže na většinou pozoruje, že to není neustálá bolest, ale vracející se v pravidelných intervalech. Může se vyskytovat bolestivá defekace, pokud se třeba endometrióza vyskytuje na stěně střeva nebo ve stěně střeva, konečníku, krev v močovém měchýři, pokud máme endometriózu na močovém měchýři, dyspareunie, tedy bolestivost při styku a bolestivá samozřejmě menstruace jako taková. Mm-hmm. A v rámci otázky bylo, kolko žen postihuje endometrióza? To jsem vlastně zmiňoval, ty přesná data nejsou známa, protože je velmi poddiagnostikována často, nicméně až 1/3 žen může trpět nějakou formu endometriózy. Další otázka, co je to PCOS syndrom, teda policistických ovárií, a jaké jsou možnosti léčby? Syndrom policistických ovárií, neboli dneska novější podle nomenklatury syndrom hyperandrogenní syndrom, je onemocnění, nebo PCOS syndrom jako tak, nebo hyperandrogenní syndrom je syndrom, který se jedná z jeho projevů, může být vznik policistických ovárií. Je to, řekl bych, hormonální disbalance. U ženy typicky se projevuje vlastně nepravidelným cyklem ve smyslu oligomenorei, to znamená málo časté, slabé krvácení, někdy až úplné vymizení vlastně menstruace. A véčníky mají takový typický policistický vzhled, to znamená, je tam několik drobných cističek v řadě za sebou, ze kterých normálně se uvolňuje zralé vajíčko, ale v tomto případě vlastně ty cističky nepraskají a tvoří se, zůstávají v tom vaječníku pod tuhým pouzdrem toho vaječníku a to označujeme jako policistická ovárie. Pro tyto ženy je typická anovulace, to znamená, jak jsem říkal, neuvolnění toho vajíčka z těch vaječníků, což je příčina právě neplodnosti. Velmi často se syndrom policistických ovárií vyskytuje u pacientek s nadváhou, tedy určitým způsobem určitě souvisí metabolický syndrom s touto diagnózou, stejně tak inzulinová rezistence. Ta léčba je samozřejmě v závislosti na tom, co ta žena očekává. Pokud žena neplánuje těhotenství, máme podezření na syndrom policistických ovárií, to znamená, máme splněné klinická kritéria, to znamená máločastá menstruace, ultrazvukový nález, tak většinou donabíráme těmto ženám hormonální profil, kdy chceme zjistit, zda má normální hladiny estradiolu, zda má normální hladiny folikulostimulujícího hormonu, luteálního hormonu, a zajímá nás také hladina jejich androgenů, to znamená mužských pohlavních hormonů.
Ty se vyskytují samozřejmě i u žen, když jsou to mužské hormony, nicméně měly by se vyskytovat v určitém množství a pokud je jich více, je to jasné potvrzení vlastně tady této diagnózy hyperandrogenního syndromu. Jak se dá léčit? Takže pokud ta žena neplánuje těhotenství, tak ideální je tuto ženu vlastně samozřejmě poučit o tom, že režimová opatření, dostatek pohybu, pestrá strava, redukce hmotnosti jsou opravdu věci, které nejsou jenom jako teoretické, ale opravdu pomáhají nám ke zpravidelnění toho menstruačního cyklu, k nastavení hormonální rovnováhy. A samozřejmě jako dodatečná léčba k tomu se většinou užívá hormonální antikoncepce. Pokud žena plánuje těhotenství, tak se můžeme se snažit o nastartování normálních ovulačních cyklů, ať už podáním určitých látek, jako jsou antiestrogeny, anebo a podpora vlastně té luteální fáze, to znamená progesterin do druhé poloviny cyklu, tím zase zpravidelním je cyklus a je možný, že se nastartuje trošku nějaká hormonální rovnováha od té ženy. Samozřejmě, co funguje s jistotou, je umělé oplození a řízená vlastně ovariální stimulace a odběr právě vajíček z těch vaječníků při té stimulaci. Jedna z metod, která je možnost, jak léčit syndrom policistických ovárií, je také chirurgická metoda, kdy se laparoskopicky vlastně jakoby navrtává povrch ovária, říkáme tomu drilling ovárií, a tím můžeme vlastně zajistit, že ty folikuly, které tam jsou v tom vaječníku, tak mají možnost prasknout, to znamená, my oslabíme tu tuhou vazivovou vlastně membránu na tom povrchu toho vaječníku a v období vlastně, kdy ta žena ovuluje, tak normálně má pohlavní styk a zvyšujeme tím šanci na oplodnění. Nevýhoda takovéhoto výkonu je, že je spojena s rizikem předčasného ovariálního selhání. Já mezičasem odpovím. Paní Petrovič napísala otázku taktiež ohľadom ceny. Já jsem to spomínala, je to individuálne, naozaj tam záleží, o akú liečbu by ste mali záujem, či máte poistenie v Českej republike alebo nie. Takže kvôli ceníku nás neváhajte kontaktovať kľudne cez Facebook alebo priamo môžete osobne na kliniku, zavolať na kliniku a všetko vám bude vysvetlené. Ďalšia otázka je myomy a cysty. Aké sú možnosti liečby? Myomy a cysty sú dve odlišné diagnózy. Cysty jsou cystické útvary, které se vyskytují na vaječnících. Záleží samozřejmě na typu cyst. Cyst máme celou řadu. Pokud se bavíme o běžných, prostých cystách, to znamená ty, které jsou nesuspektní z nějaké malignity například, jsou vyplněny tekutinou, tak tyto často observujeme, pokud jsou to cysty větší jak 10 cm, stojí za zvážení. Za zvážení návštěvu vlastně lékaře nebo odeslání na konziliární pracoviště. Zda není tato cysta a persistuje ta cysta, to zůstává už déle, třeba jak 3 měsíce, tak jedna zvážení, zda tuto cystu už neřešit. Ať už odpunktováním laparoskopicky, nebo odsátím toho obsahu a naříznutí vlastně toho pouzdra té cysty a enukulací. Pak existují samozřejmě cysty, jak jsem zmiňoval, endometrioidní cysty, to znamená, to jsou cysty, kde výstelka té cysty je vyplněna právě sliznicí dutiny děložní a tedy samozřejmě dochází pravidelnému krvácení do této cysty a ta stará krev se v té cystě hromadí a může zvětšovat. To má několik nežádoucích dopadů. Je to jedna, která je ta snižování ovariální rezervy a jednak může způsobovat bolestivost a útlak vlastně, útlak u okolních orgánů.
Taková cesta je doporučena, a pokud má, řekněme, nad 5 cm, nebo 4-5 cm, tak je doporučené řešení té cysty, ale nedoporučuje se úplně odstraňovat celá ta cysta, spíše vypustit, provést fenestraci, výplach, právě abychom tím chirurgickým výkonem, pálením, řezáním na ováriu, nesnižovali ještě více tu ovariální rezervu, té reziduální ovariální tkáně. Samozřejmě endometrióza se nejčastěji léčí hormonálně, to znamená, to je ta konzervativní metoda léčby. Nicméně při snaze o těhotenství léčba endometriózy hormonální není úplně ideální, protože při té hormonální terapii většinou ona působí v podstatě jako antikoncepce, i když jako není to antikoncepce, ale má stejný účinek téměř. Dalším typem cysty mohou být dermoidní cysty například, a to jsou cysty, které jednoznačně mají být operovány, mají být řešeny a odstraněny, protože ty mohou mít maligní potenciál, jo, a je dobré tyto cysty odstranit. Všechny ty cysty mají typický ultrazvukový obraz, existuje klasifikace, takže když přijdete ke svému gynekologovi, ošetřujícímu, obvodnímu, tak určitě nemá, nebo je každý gynekolog dneska už provádí ultrazvukové, vaginální ultrazvukové vyšetření, a toto vyšetření je velice jednoduché, nebolestivé, neinvazivní, a pokud je tam nějaké podezření na takový tvar, tak odesílá na konziliární pracoviště váš gynekolog. Co se týká myomů, tak to je onemocnění zejména děložní svaloviny, jsou to takzvané svalové uzly, vlastně v té dutině ve stěně děložní nejčastěji. Máme zase několik typů myomů, rozdělujeme podle toho, v které části té stěny děložní se vyskytují. Ty, které nám výrazně mohou ovlivňovat plodnost nebo fertilitu těch žen, jsou myomy, které určitým způsobem ovlivňují ten tvar té dutiny děložní nebo do ní zasahují, ať už tím, že úplně vlastně vyklenují do té dutiny děložní, a tím nám působí v podstatě jako hormonální tělísko, a tomu embryku se tam samozřejmě v té dutině děložní nelíbí, tak takový myom má velmi, velmi velký vliv na snížení plodnosti. Samozřejmě i myom, který je jenom v té stěně děložní, v té svalovině, může mít negativní vliv na plodnost, pokud je velký. Mění se vlastně cévní zásobení toho endometria, čili může při i probíhajícím těhotenství může způsobovat například časné těhotenské ztráty. Pak jsou to myomy, které mohou být úplně na povrchu té dutiny, na povrchu té dělohy, a ty zase nemají takový vliv na plodnost, spíše se observují, pokud nejsou vlastně velké svým vzrůstem, tak bych je jenom sledoval. Děkujeme paní Beatě za příjemné komentáře mezičasom. Zdravíme i my. A prejdeme teda na další otázku, která byla: nedarí se mi otěhotnět kvůli ovariálnému faktoru, ako by jsme mali postupovat? Uh-huh. Ovariální faktor. Ovariální faktor je trošku širší pojem. Já bych to asi rozdělil na dva hlavní důvody toho ovariálního faktoru, a to je faktor v podstatě množství vajíček, to znamená, zda je a jaká je zásoba vlastně vajíček ve vaječníku. Tomu říkáme takzvaná ovariální rezerva. A pacienty, které mají sníženou ovariální rezervu, označujeme diagnózou předčasné ovariální selhání nebo hrozící předčasné ovariální selhání. Toto ovariální rezerva lze stanovit dvěma způsoby. Jedním z nich je invazivní způsob, a to je odběr vlastně krve, a tato krev se vyšetří na tzv. Antimiliárnský hormon. To je hormon, který je produkován právě antrálními folikuly vyskytující se v tom vaječníku, a tento hormon nám je přímo úměrný vaší ovariální rezervy. Je to jednoduché vyšetření, není z
zatím hrazeno z veřejného zdravotního pojištění, nicméně ta jeho cena se pohybuje kolem 7-8 stovek za stanovení. Za jedno stanovení. Co je výhoda? Velká výhoda je, že není závislý, tato jeho vlastně hladina není závislá na nemenstruačním cyklu. To znamená, můžeme ho nabrat kdykoliv pacientka přijde, je jedno, jestli je před menstruací, po menstruaci, nebo probíhá ovulace. To je rozdíl oproti klasickému hormonálnímu profilu, který by se měl nabírat druhý až třetí den menstruačního cyklu, to znamená druhý až třetí den našeho krvácení. Druhou metodou, a to je neinvazní metodou stanovení ovariální rezervy, je stanovení ultrazvukové, kdy počítáme tzv. Antral follicle count, to znamená, kolik je těch antrálních folikulů viditelných, těch malých černých kuliček na ultrazvukovém, vaginálním ultrazvukovém vyšetření na vaječníku, při vaginálním ultrazvukovém vyšetření. My dokážeme odhadnout, že pokud je pod 10 na každém vaječníku, pak ta ovariální rezerva, máme podezření, že je snížena. Samozřejmě stanovení hodnoty AMH je, řekl bych, přesnější, protože stanovení ultrazvukové ovariální rezervy je zatíženo chybou a interindividuálním vlastně rozdílností. Když dva lékaři různě vyšetřují tu pacientku, tak samozřejmě mohou napočítat různý počet folikulů a samozřejmě záleží taky na erudici toho lékaře. Mezičasem nám píše paní Ilona. Dobrý den, jsou srůsty nebezpečné v dutině břišní? Srůsty v dutině břišní nebezpečné v zásadě nejsou, pokud vás nějakým způsobem neomezují nebo nemáte nějaké projevy srůstu, jako jsou bolestivost, nebo jak už jsem zmiňoval, třeba bolestivá defekace, to znamená, když chodíte na toaletu, bolestivost při styku. A pokud ty srůsty neohraničují například nějaký lokální zánět, tak pak nebezpečné v zásadě nejsou. Samozřejmě, pokud jsou to srůsty například v dutině děložní, tam už je to horší, protože vlastně díky tomu, že jsou srůsty v dutině děložní, není dostatečný prostor pro to uhnízdění toho embrya případného, anebo může být zamezena právě cesta spojení toho vajíčka a té spermie. Protože aby se spermie dostala k vajíčku, musí vlastně procestovat čípkem, to znamená hrdlem děložní, dutinou děložní, následně do vejcovodu. Ve vejcovodu se potkává právě s vajíčkem po ovulaci, v tomto vejcovodu je uplozeno to vajíčko a následně putuje zase zpátky pod vlivem kmitání vlastně takových drobných řasinek v tom vejcovodu, tak toto uplozené vajíčko a posléze vyvíjící se embryo třetí, čtvrtý den se dostává zpátky do dutiny děložní a může dojít k jeho uhnízení právě z té. Aký mají vplyv na plodnost vrozené vývojové vady dělohy? To je zase otázka poměrně složitá, ono je více typů vrozených vývojových vad dělohy. Asi tak, nebo abych to zjednodušil, tak samozřejmě dají se rozdělit do takových těch dvou základních kategorií, to jsou poruchy vlastně fúze, poruchy rezorpce, ale to je asi moc podrobné, vlastně jak ta příčina toho vzniku té vrozené vývojové vady. Co ale je podstatné pro tu pacientku, tak jsou to poruchy nebo vrozené vývojové vady jednoplášťové a dvouplášťové, kompletní a nekompletní. Co se týká těch jednoplášťových, kompletních, tyto vady většinou neřešíme, pokud nejsou doprovázené opakujícími se těhotenskými ztrátami. To znamená, může být například rozdělení dutiny děložní kompletním septem, mohou být dvě dutiny děložní oddělené. Jo? A takovéto vady zásadně neřešíme, pokud ta pacientka už nemá nějaký problém s těhotenstvím nebo už třeba aspoň dvakrát nepotratila. Co se týká těch nekompletních vad, to znamená například subseptum nebo uterus arquatus, to znamená srčitá děloha, sedlovitá děloha,
Tak tyto vady samozřejmě řešit můžeme, ale zase většinou doporučujeme pacientkám zkusit těhotně, protože může být vlastně zbytečné pacientku vystavovat nějakému invazivnímu výkonu, aniž by k tomu byl důvod, a mám několik pacientek, které měly například zdvojenou dělohu a bez problémů donosily opakovaně těhotenství, porodili spontánně. Jo, naopak jsou potom pacientky, které mají nějaký drobný subseptum, a to může zase působit v té děloze více negativně, než ta kompletní zdvojení působí v podstatě jako intrauterinní tělísko. Pani Eva píše, jaké máte zkušenosti s fyzioterapií, cvičení dle Mojžišové, aktivace kostrče, posílením pánevního dna a tak ďalej, právě u syndromu policistických vaječníků. A pokud nejsou jiné zdravotné komplikace, může mít vůbec takové cvičení pozitivní vliv na plodnost? Já teda se přiznám, že nejsem fyzioterapeut, nejsem úplně kovaný v tomto oboru, takže nevím, jestli vám dokážu erudovaně odpovědět. Určitě, no. Ale fyzioterapii ponukáme u nás na klinike, takže kdybyste se o to zajímala víc, tak můžete kludně přijít osobně alebo zavolat a bude vám to vysvětlené podrobnější, aby pan doktor teda nehovoril vlastně. Nechci mluvit o něčem, čemu úplně nerozumím, a bych tady vám neříkal nějaký bludy. Samozřejmě fyzioterapie je dobrá věc. Co je důležité u té fyzioterapie, tak je určitě pravidelnost. Pravidelnost není to jenom o tom přijít k fyzioterapeutce, dvakrát, třikrát se zacvičit, ale je to především o důslednosti toho pacienta nebo té pacientky. A to se týká, jak už fyzioterapie, jak se zmínila podle Mojžíšové, anebo fyzioterapie, která je třeba cvičení svalů pánevního dna při i u inkontinentních pacientech. Pokud budou důsledně pravidelně cvičit, tak samozřejmě ten projev a zlepšení těch potíží může být výrazná, ale tam je to opravdu o tom režimu té pacientky. Tak a další otázka. Mám podozření na hormonální nerovnováhu a nedarí se nám otěhotnět, co bychom měli robit? To je vlastně asi podobná odpověď jako u té první otázky, kterou jsme začínali. To znamená, nejlepší je navštívit svého gynekologa, pobavit se o těch potížích vlastně, co mám, to znamená, mám pravidelný menstruační cyklus, jestli nemám, mám nepravidelné krvácení. Velmi důležité je odhalit tu příčinu toho krvácení, jo? Protože může být samozřejmě hormonální nerovnováha jako příčina nepravidelného krvácení, ale pak může být organická příčina nepravidelného děložního krvácení. A tato příčina musí být vždycky vyšetřena. Musíme vyloučit, jestli tam nemá pacientka například polyp v dutině děložní, jestli tam není myom, jestli tam není nějaká prekanceróza nebo přímo třeba malignita, což může být důvodem toho krvácení. A pokud jsou vyloučeny všechny organické příčiny u těch pacientek, pak můžu uvažovat o hormonální nerovnováze a hormonální příčině toho nepravidelného krvácení, a tam už se potom zase dostáváme k tím diagnózám syndromu policistických ovárií, anovulacím, ovariálnímu selhávání, předčasnému ovariálnímu selhávání. Zánět, ten patří mezi ty organické, ten je taky samozřejmě potřeba vyloučit. Mm-hmm. Takže určitě, co by měla pacientka dělat? Navštívit svého gynekologa, vyloučit organické příčiny, zkusit o nastavení rovnováhy, ať už hormonálně, a nebo do vyšetření, anebo pokud váš gynekolog si nebude vědět rady, tak je ideální poslat tuto pacientku na kliniku reprodukční medicíny. A paní Lenka píše, ako postupovat při endometrióze a oboustranná resekce ovárií, velmi nízké AMH, opakované stimulace, zisk ovárií max 2, to bylo asi ovocitu, do transferu buď nevydržalo žádné embryo, alebo se neuchytilo. Já teď nejsem si jistý, jestli zmiňuje tam pacientka teda, že postranní ovárií? Oboustranná resekce ovárií. Resekce, pardon. Resekce ovárií. Samozřejmě tím, že je pacientka po obostranné resekci a je pro endometriózu,
tak se dá očekávat, že ta ovariální rezerva je tam výrazně, výrazně snížena. Co určitě bude rozhodující, je také věk pacientky a kvalita případně vajíček, které zatím zbyly v těch vaječnících. Jak postupovat? Samozřejmě, vy už jste teda po nějakých dvou stimulacích byl získán malý počet vajíček, pokud předpokládáme, že je to žena do 35 let, pak má smysl uvažovat o tom, jestli se dá ještě nějakým způsobem získat nějaké vajíčko. Ideálně teda je vlastně nenavštívit kliniku umělého oplodnění. A nebo pak je druhá možnost jako alternativa, a to je léčba s darovanými vajíčky. Jo, to většinou doporučujeme pacientkám buď to s kompletním ovariálním selháním, a to znamená, od níž už není možné získat zdravé vajíčko, anebo u pacientek starších, kde v podstatě ta kvalita těch vajíček je přímo úměrná věku té pacientky a víme, že i když získáme vajíčko, tak jeho kvalita není taková, aby dala vznik kvalitnímu embryu. Mm-hmm. Ďalšia otázka je, ako zistujete príčinu neplodnosti u žien, aké vyšetrenia podstúpim a ako prebiehajú? Samozřejmě, když pacientka přijde, tak co je v podstatě tím základním, tak je pohovor s tou pacientkou. To znamená nejenom s pacientkou, ale na kliniku reprodukční medicíny přichází pár, protože léta neplodnosti musí být vždy toho páru neplodného. Je to teda odběr anamnézy, teda pohovor, kdy my se ptáme na rodinu, na vaše nemoci, jaké užíváte léky, zda máte nějaké alergie, zda bylo už nějaké těhotenství, jaký byl osud toho těhotenství. Zajímá nás také, zda máte preventivní prohlídky, to znamená, jestli máte pravidelný odběr cytologie z těložního čípku. Následuje gynekologické vyšetření. Toto gynekologické vyšetření je v podstatě tak, jak ho znáte od svého ošetřujícího gynekologa. Ultrazvukové vyšetření vaginálním ultrazvukem, kdy se podíváme vlastně na kondici nebo na stav vnitřních ženských pohlavních orgánů, jako je děloha, vaječníky, celkově prohlédneme tu malou pánev, tam nemáme podezření právě na nějaké srůsty, které by mohly být například po proběhlém zánětu, zda tam není probíhající zánět. A pak samozřejmě z laboratorního vyšetření. Toto laboratorní vyšetření se skládá zejména z odběru krve. Tento odběr krve, z toho odběru krve analyzujeme nebo zjišťujeme, zda tam není nějaké probíhající pohlavně přenosné onemocnění, jako je HIV, žloutenka typu B, žloutenka typu C, syfilis. To je v podstatě screening pohlavně přenosných chorob, který je povinný v České republice předtím, než je vůbec ten neplodní pár puštěn do té terapie. A co se týká další vyšetření, tak je to například odběr stěr z děložního čípku, kde zjišťujeme, zda tam není právě probíhající chlamydiová infekce. A jak už jsem zmiňoval, hodnota AMH, hormonu štítné žlázy a prolaktinu. Dobre. A pani Šana píše, dobrý deň, som po hysteroskopii a hysterosalpingografii, mám ucpaný pravý vejcovod za rohem deložním, stop v plnení 5 mm, levý vejcovod nemám. Je to jediná príčina neplodnosti, byl by úspešný profuk? Ne, z mého pohledu určitě ne, naopak, co pro mě, nebo já jsem zastáncem toho, že pokud ten vejcovod je nějakým způsobem už postižený, ať už zánětem nebo stavu po předchozím mimoděložním těhotenství, tak jsou studie, které ukazují, že nemá smysl ten vejcovod nějakým způsobem se pokoušet zachraňovat, protože ta jeho funkce už prostě se neobnoví. Naopak jsou studie, které dokazují, že oboustranné odstranění vejcovodu zvyšuje úspěšnost umělého oplodnění.
co je další vlastně přídatná hodnota vlastně oboustranného odstranění těch vejcovodů, tak je snížení rizika rakoviny vaječníků, protože my víme, že původ rakoviny vaječníků je právě ve vejcovodech a pokud tyto vejcovody odstraníme, tak vám snižujeme riziko vzniku rakoviny vaječníků. Možná posledná otázka. Mám nízké AMH, co to znamená a je šance, že otěhotním? Já si myslím, že už jsem to vlastně několikrát zmínil. AMH, samozřejmě pokud máte nízké, tak to značí nízkou ovariální rezervu, tedy nízkou zásobu vajíček ve vaječníku. Šance na těhotenství samozřejmě je zase ovlivněna vaším věkem, protože to, že tam máte vajíčka, neznamená ještě, že jsou to vajíčka kvalitní. A co byla další otázka? Či to znamená, že je šance, že otěhotně? Když máte, záleží, jak moc je samozřejmě nízká, ale víme, že metody asistované reprodukce výrazně mohou takovýmto pacientkám zvyšovat šance na těhotenství. A ještě pan Dušan píše, to bude teda posledná otázka. Dobrý den, má přítelkyně, která po pohlavním styku hned jde do sprchy a sprchuje se hodinu, tak se ptám, je to v pořádku, když se snažíme o dítě a pořádně? Bezprostředně po pohlavním styku, pokud jde do sprchy, samozřejmě bezprostředně po pohlavním styku, tak to asi ideální není. Hodinu to nedokážu říct. Asi bych potom pohlavním styku nějakou dobu určitě zůstal v horizontální poloze, v klidu. Asi bych neběžel hned do sprchy. Jo, to, jak moc to může snižovat tu šanci, to vám asi nedokážu říct. Ale doporučil bych spíš neběže do té sprchy, ne? Dobře. Tak jo, tak my bychom se vám určitě všetkým chceli poděkovat za otázky. Ubehlo to rychlo, 45 minut každopádně. Můžete posílat otázky určitě ďalej cez Facebook do soukromnej zprávy a my vám určitě rádi zodpovíme, alebo aj cez naše webové stránky kľudne napíšte. A už iba na záver pripomenieme, že momentálne máme ešte akciu, je to sleva na stimulačné léky, je to do konca roku 5000 korún a máme konzultácie zdarma, takže neváhajte a budeme sa určite na vás tešiť. Tak, ďakujeme pekne a majte sa krásne, pekný večer, nashledanou.